Yes, dámy a pánové, dneska je ten den, kdy se konečně půjdu poprvé podívat do Zero Buildu v nový sezóně. Dejte like, odběr se zvonečkem a pokud byste mi chtěli podpořit, jak jistě víte, můj kód je Alkan podtržítko, případně můžete kliknout na alkan.shop, když tak první test dole pod videem, tam najdete můj stylový limitovaný merch. Díky všem za podporu a jdeme na video. Poletíme do Olympusu, což jakoby tady tu lokaci úplně nemusím v buildech, nebo respektive ona je dobrá, v buildech líbí se mi, ale ty věci mytické, které se tady nacházejí, jsou v buildech úplně nepoužitelné. Ale myslím si, že naopak v Zero buildech budou totálně broken a věřím, že to bude totální game changer na Zero buildy. Když budete padat Olympus, tak vám doporučuji padat tady takhle dozadu, jak jsem teď spadnul já, protože jsou tady nějaký čestky navíc a i tři barely, s tím, že tamhle dole je vždycky god čestka, nebo ne vždycky, první den měli 90%, což nám se vlastně snad nikdy nestalo, že by tady nebyla, nebo možná jenom jednou, ale po prvním dnu, co vyšla tahle sezóna, udělali hned jako update a tyhle god čestky trošku nerfly, z 90% spawn rateu dali jenom 70%. Ale furt jako je tady větší pravděpodobnost, že tu bude, než že tu nebude. Tak a budeme tady s Afroditou rozdávat lásku. Zero buildech to bude nesmysl. Tady je strašný klid. Už se fajtí, my máme DMRko, což jakoby v dnešním loadoutu chci vyzkoušet. No, přesně 118. DMRko, kámo. 118. Nesmysl. Tohle bych jako nikdy v buildech nedal, jo? Protože ten týpek by byl zalezlej v boxu. To je úplně boží tohle. Ty Zero buildy byl tak jednoduchý teď. To je bombička. Zároveň je super i to, že já když tady od něj dostanu hit, tak prostě mi to sebere jenom overshieldy. Jo a další věc, kterou jsem vám úplně zapomněl říct tady na videu, kde jsem říkal veškerý... Co to bylo? Já jsem dostal damage od toho sloupu? Tak to bylo pěkně divný. Zapomněl jsem vám oznámit ve videjku, kde jsem shrnoval všechny novinky z tady té sezóny, to, že bossové mají teď nově upravený HPčka podle toho, jaký mod hrajete. Takže v solech ho úplně jednoduše eliminujete takhle z tohohle ARK, jste teď mohli vidět. A když hrajete dua, nebo tria, nebo skvady, tak je vlastně silnější, že opravdu do něj musí střílet úplně všichni z toho týmu, abyste ho sundali. Kámo, to je bomba, to DMRko je top! Ten trouba si vzal legendární ARko, když tam měl mytický? No jasně, on si... Tak to byl úplný trouba. Přátelé, jako, já nevím. Já bych teď nejradši hrál 12 hodin denně buildy a 12 hodin denně Zero buildy. Protože oba dva ty módy jsou fakt skvělý. A v každém módu musíte přizpůsobit úplně jiný itemy, úplně jiný gameplay. Ale oba módy mě baví. Fakt, jako to je skvělý. Tyjo, kdy tady eliminoval bossa? Tak jako, já mám jeho medailonek, ale nemám to zlatý ARko, což jako to byl takovej základ pro mě. Kámo, tak co s tím udělal ten frajer? On měl mytický medailonek. A neměl ARko, jo. No to je jedno, jako za mě nejdůležitější zbraň v Zero buildech je tohle DMRko, anebo sniperka. Ale sniperku aktuálně tomuhle buildu nebudu hrát, protože mám právě to DMRko, který využívám místo snipy, pochopitelně. Teď se marknou všechny bunkry na mapě a mě slunce sežehlo křídla. Dobrý, tak trošku zregenerujem. Já jsem v zóně tady jeden. On půjdem do něj asi. Ty kráso, mně se zdá, že ty křídla jsou to nerfnutý. Tak teď nevím, jestli se mi to zdá, anebo jestli neudělali secret nerf na křídla. Já měl 300 a už mám jenom 100. A zas uletěl jsem docela dost, tak možná ne. Možná mám jenom haldu. Chybí mi shield. Ten bych si v Zero buildech zahrál moc rád. I v buildech jako byl dobrý. Tak uděláme tady tohle. Yes. Vytěžíme goldy. To je takový pracnější v Zero buildech. V buildech stačí položit jenom střížku a máte všechno zničený. V Zero buildech všechno musíte hezky poctivě natěžit. A budu teď schválně hrát bez coveru a bez brokovnice. Normálně bych si asi vzal, i když kámo, já mám dost PvP loadout, já nebudu používat ty EMPčka. Já budu používat na PvP spíš to DMRko. Ať vidíte jako, jak moc broken je. Jo a další věc, kterou jsem vám zapomněl zmínit je ta, že odstranili asi všechny ledničky na mapě s rybama. To jsem si já popravdě ani nevšim. Tady teda dřív bejvala. To jste mi napsali vy na livestreamech. Takže díky za info, za prvý a za druhý.
stojí. To je taková věc, kterou vám taky asi nikdo jen tak neřekne. A co mi udělalo fakt největší radost, jsou ty bossové, protože bylo strašně otravný fightit bose s mytickýma zbraněma v soulech stejně dlouho jako v duech nebo v trích. Jo, v těch soulech byly totálně přebůstěný ty bossové. Je dobře, že je takhle nerfli. Jde ono, že už jenom 10 lidí proti nám. To je strašně málo, ty lidi umírají tady prostě v těch hot drop lokacích. No a jak jste si mohli všimnout, tak teda beru Aspect of Speed, to je docela, asi bych řekl, must have i ten do Zero Buildu, nebo must have medailon. Navzdory k tomu, že jsem vám říkal asi předevčírem v YouTube videu, že je úplně zbytečný, tak v těch Zero Buildech je dobrý, protože můžete takhle vždycky poposkočit. Tohle je věc, kterou určitě využívejte jak v Buildech a Zero Buildech. V Buildech teda pokud budete mít tenhle medailon, ale já vám ho úplně nedoporučuju hrát. Ale když dáte sprint a skočíte, tak přestaňte běžet. Protože vy když dáte sprint, skočíte a jdete dopředu, tak furt vám to žere staminu dole vpravo. Jo? Takže přestaňte běžet, jakmile vyskočíte, ať ve vzduchu to zbytečně nežere staminu. To je strašný žrout staminy a je to úplně zbytečný. Nechápu, proč to je takhle udělaný. I v těch Zero Buildech to je jako docela nebezpečný. Přijde mi, že jakmile máte Aspect of Speed, tak jste spíš pomalý, protože nikdy nemáte staminu. Pane, smysl však, já většinu nepřátel dám na dva hity, a nemůžou stavět. Užívám si tady Zero Buildy, úplně rozdáváme lásku tady. Kde jsou medailonky? Tady je jeden, a kde je další? To musí být někde v zóně. Všechny medailonky jsou vzatý jako, jo. Všechny medailonky jsou eliminovaný, ale na mapě vidím jenom jeden. Oni možná zmenšili rádius medailonků, že jak je vidíte na mapě. Že třeba, já už nevím, kolik šlo dřív vidět, 600 metrů třeba, na 600 metrů jste je viděli na mapě, teď to třeba bude vidět jenom na 400 metrů. Ty kráso. Ne, on měl dva? Aha, tak teď jsem se trošku lekt, jo. Nečekal jsem, že poletí sem rovnou. Tahle brokovnice bude dobrá, ale já si stejně nechám tohle AR-ko. Mně přijde jako lepší. Nebo lepší. Zase situačně, jo. Tenhle loadout, to je moje první hra v Zero Buildech, takže mě nemůžete brát úplně za slovo, že je tohle nejlepší loadout, jo. Přece jenom sniperka bude lepší než tohle mytický DMR-ko, protože se sniperkou vystřelíte jednou a je konec. Tady s tím mytickým DMR-kem se musíte většinou trefit minimálně dvakrát pro full eliminaci. Ale pokud má někdo 100 na 100, tak potřebujete 3x headshot, což furt je dost. Snipa za mě jako bude furt lepší, ale tohle je mnohem jako jednodušší na ovládání. Takže pokud nesnášíte headshoty ze snajperky a neumíte hrát se snajperkou, tak DMR-ko tohle je pro vás jak dělaný. Kámo, 130, to je strašně moc. Já mám teď vlastně ještě ten aspect of damage, že? To bude taky tím. Aha. Kámo, vůbec neví chudák. To je bomba, kámo, já mám úplně radost. Já mám strašnou radost z těch Zero Buildů. Mně jako přišla i minulá sezóna, dělaná spíš jako do Zero Buildů, díky těm retiklům, že jako prostě dobře se vám míří takhle, že? Když lidi nemůžou stavět, vy můžete krásně dobře trackovat, tak jsem si říkal jako, že teď je to takový jako podporovaný víc do Zero Buildů, ty zbraně. A jako je to 50-50, je to fakt dobře vyrovnaný, užívám si tu hru. Já mám normálně dilema, já nevím, co mám víc hrát. Dejte mi schválně vědět, co vás aktuálně baví víc, jestli Buildy anebo Zero Buildy. A jestli jste Zero Buildy ještě nehráli, protože jako třeba jste hejtři Zero Buildů, tak tomu dejte šanci. Padněte tam, kam jsem padnul já teď, vezměte si tohle mytický DMR-ko a vyzkoušejte to. Je to fakt úžasný, když to budete hrát takhle jako já. No tak to byl asi bot. A to je sniperka? OK, tak proti sniperce musíte hrát trošku opatrněji. Proti sniperce se bojím pikovat takhle nebezpečně. Kámo, tak to je strašně otravný hráč. On má forecast. No jasný, on ví, kde bude další zóna, takže tam kempí. Dobrý, ale to nevadí. On se neumí trefovat. No kámo, přesně pro tebe by bylo DMR-ko. Nechám si načíst lepky. Jako já mám zónu, on ne, ne? On nemá. Jako on hraje těžce na vin, jo? Využiju jeho starou portku. No a GG. O, tak teď jsem mohl dostat hlavu.
GG. Kámo, to je úplný minigun tohle, když si na to dáte velký zásobník. Vemte si, já jsem teď do něj střílel strašně dlouho. Řekl bych, že to je udělaný mnohem jednodušeji pro hráče, který nebyli tak dobrý snajpři. Já furt asi budu preferovat snajperku, pumpu a tohle AR-ko. To si myslím, že budu jako hrát, anebo snajperku a tohle AR-ko. A když se mi naskytne možnost mít mytický DMR-ko, tak možná i to DMR-ko, ale zase nechci fightit s DMR-kem proti snipě, je to takový risky. Za mě je to takový vyrovnanější do zero buildů než v předchozí sezóně, jsem za to rád. Jestli vy taky, tak dejte like, dejte odběr, moc krát vám mimochodem děkuju za 400 000 odběratelů tady na YouTube. A pro dnešek se s vámi loučím, mějte se krásně a vidíme se zítra u dalšího videa. Čau, čau.